Uvařit čaj umí každý, ale upéct si čaj, tak to už je umění. O tom nám určitě poví něco jednatel společnosti Nature Nouty, pan Jiří Gabriel. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste specialisté na pečený čaj, je to tak? Ano, je to tak. V podstatě tento produkt jsem vyvinul a snažíme se dodržovat pravidla, která byla daná, protože původně to byla, řekněme, babičkovská receptura, co dům dá. A jak vypadá takový váš pečený čaj? Jedná se o kousky ovoce, vodu, sladidlo, nejlépe cukr, který pečením karamelizuje a tím získáváme vlastně koncentrát, který se zaleje horkou vodou a de facto nemusí se už louhovat, nemusí se čekat ani na vychladnutí, může se přímo pít. Takže je to zdravé a je to bez chemie? Je to naprosto bez chemických konzervačních látek, aromat, barviv, prakticky bez jakýchkoliv přísad. A jaké druhy vyrábíte? V dnešní době máme 20 druhů pečených čajů, děláme 3 řady, děláme klasický s rafinovaným cukrem, děláme s fruktózou, aby měli něco i diabetici, a děláme alkoholový. Já jsem viděl i takové lahůdky jako kombinace jahoda a čokoláda třeba, to zní lákavě. Ano, ale to už se nejedná o pečený čaj, to už se jedná o, řekněme, marmeládu, u nás pojmenovanou pečenáda, kde se snažíme skloubit trošičku jiné kombinace, než to, co je známé. Takže pečenády? Ano, pečenády, což je de facto marmeláda neboli džem, trošičku jináč, opět se vyrábí formou pečení a je zde takové unikum, že se nepoužívá ani pektin, ani žádné želírovací látky, v podstatě ta výroba je založená na odpaření veškeré vody. Další takovou zdravou dobrutkou je váš ledový nápoj. Ano, ledové ovoce, které bylo vyvinuto před rokem, se pomaličku dostává na trh, je to trošičku problém. Obchodníci nevědí, co to je, to znamená, se tomu trošičku brání ze začátku. Nicméně jedná se o pečený čaj v podobě už hotového stavu, kdy vlastně zákazník pouze otevře lahev a může pít. Tak určitě je to pro děti zdravější než různé barevné chemické limonády. Tak určitě v každém našem výrobku není, nebo je pouze to, co tam fyzicky vidíte. Nejsou tam přidávány aromata, barviva, prostě nic, co by ten výrobek ovlivnilo, ať už barevně nebo chuťově. A poslední vaší dobrutkou, na kterou se opravdu také zbíhají sliny, jsou nejrůznější medy v kombinaci s oříšky. Ano, snažíme se o to, aby náš poslední výrobek, který vyrábíme, vlastně oříšky v medu, aby splňoval, řekněme, nejvyšší kritéria, které můžeme nabídnout, to znamená, aby med byl akátový, aby nekrystalizoval, to znamená, aby veškeré oříšky, které tam budou, i jiné komodity, byly dobré nejenom na chuť, ale i na oko. Kde najdeme informace o vašich produktech? Informace najdete samozřejmě na našich www stránkách, které jsou www.notea.cz, a informace samozřejmě vám poskytnou všichni naši přímí obchodní zástupci, jak kmenoví, tak i externí. Pane Jiří, já vám děkuji za rozhovor a řeknu vám, že už teď se mi zbíhají sliny, protože tohle je opravdu vypečená lahůdka.